Ahoj přátelé, já vás zdravím. Dneska už máme 10. února. Ano. My jsme akorát s Kačenkou uklidili. Kačenka ještě venku. Mám ještě hadr v ruce, musím dát vyprat. Kačenka ještě venku s Edím. Vyčesává mu chlupy. Já mi ukážu. Vykakal se, Edi. Jo, super. Já jdu tady na to stále. No, to jo, to už bylo ráno. Já to potom seberu, to nebylo teďka. Nechápu ještě chvilku venku. Ano. Jinak táta, přátelé, jel do Česka, ano, koupit Čínu, ano. On jel teda jenom tady uhradit z Volaris, to jmenuje to vesnice, ano. A vyplatí se nám to finančně. Ono sice to je odsaď 33 km ty Volary, ale prostě my když ho koupíme tady, tak ta Čína nám vyjde fakt docela draho. A prostě takhle finančně se nám to vyplatí, když koupíme více porcí kort. Tak. A jinak, co novýho? Anička si bere zase kolu chceš pít. Aniška miluje kolu, jaký závislák máš, víš? No. Mami, já tady nemám kolu. My jsme dneska plánovali, že se pojďme všichni najíst do Číny, někam do Česka, že bychom zajeli. Ale protože jsme na stydlí, byli nás v krku. Tak, Teresa jsem dávala včera už večer medicínu, ano. Dávala jsem mi teďka ráno na kašel. A mě taky bolí tupu. Vlastně Anička je po nemoci, ta byla nemocná, ano, minulý týden vlastně byla doma. Čtvrtek, pátek už do školky. A prostě jsme si řekli, že se ještě odpočineme. V krku, ano. A co dneska máme v plánu? Určitě bychom cvičili. Když jsme nemocní, tak se jdeme jako protáhnout opět na tu gymnastiku. Trošičku se protáhneme odpoledne někdy. Teďka ještě je tak se najíme, ano. A co ještě máme v plánu? Asi nic, no. Takže uvidíme, co se bude dít. Zajdeme. Dneska má táta volno totiž, víš? Takže dneska ne. Už máme velký hlad, táto, jako. Máte tam, no. Už to tu je, ukaž to. No počkej, já to patrně vydám. To tu máte cestoviny, tam tu masa. Takže jídlo z Vimperka. Jo, se vám říká? Ne. Já to dám. Ne, to je rozné. To. Ahoj přátelé, vás zdravím. Dneska už máme neděli, 11. Ano. Druhý, tak. Tady byla kářka venku, já jsem ho usušila. A vždycky já, když se usuším, tak ho nechávám chvilku na předsíní uschnout, aby to hned nenamočil v obýváku. Samozřejmě ho vysuším ručníkem, ale i tak. Ano, teďka už můžu teda ale pustit. Ale jinak přátelé, já jsem včera společně natočila, protože máme problém, Tereska je nemocná. Včera měla vlastně horečku, jak jsme se hned najedli, tak to jakoby začalo, ano, má přes těch 38, teďka tady takhle leží a bolí ucho, to je to nejhorší, bolí to ouško, ano. V nosi jsem jí napařovala jednou, dneska ráno dvakrát, ano, a dávám jí taky nějak po těch 6 až 8 hodinách vlastně medicínku, veď, a je to prostě tak, no. Vařím polívku a táta jel koupit kebab, dneska nebudeme vařit, ani včera jsme nevařili, dneska taky nebudeme vařit, ano. Ještě trochu, jakoby odpočineme si. Veď, Eri. Anička teda kouká na tablet, tady totiž suši. Takže jsem říkala právě, že když to nepřejde, to zítra, tak by se nešla s Tereskou zítra doktoru. Zítra je pondělí, tak by šli doktoru. Uvidíme, no. Ano, a co ještě novýho? Ani nic nevím, teďka nějak úplně. Včera jsme chvilku cvičili, protože nic jsem nenatočila, prostě jako Honcík je vlastně ve Vimperku, ten byl na tenise, říkal, ano. A táta má dneska ještě volno, táta měl včera a dneska volno. A tak, no. Takže se uvidíme za chvilku, něco takového dneska natočím a ještě nevím, jestli dneska teda jakoby ukončím ten vlog, nebo až zítra. Prostě dneska je takový jenom to echo, jak říkám, narodíme. Tak přátelé, jak vidíte, já tady zase jsem opět s Terezičkou. Teď. Terezička měla 39, tak jsme jí dali medicínku a dali jsme jí tuhle tu UV lampičku na úško. Ano, jí to bolí furt. Teď jsme jít do doktoru, teď to je pondělí. Co to je? Jablíčka. Jablíčka, ano. Táta dneska byl pro ten kebab, jak jsem vám říkala, a on byl všude zavřeno. Tak takhle byl v McDonaldu a koupil holkám Happy Meal, viď? Kup,
Kupte si taky Happy Bee, to zamilujete pak. Ale ještě jsi to nesnědla, máš tam skoro celý. Já si to ještě snědím, až tady zajtra. Možná se jítra si to ještě ochuzuju, nebo dneska si trochu sním. Bo ono to tady bolí, protože kousnu něco, tak mi to bolí. No, budu ti celá ta strana už toho účko, viď? Takže tak, přátelé, takže ještě budeme pokračovat zítra, protože jak říkám, dneska není nějak co natočit, no. Viď? Ne, já chci. U doktoru. U doktora. Dobře, tak jo. Tak zatím. Čau, tati. Čau, zítra. To doufám, máma natočí, jak by tam to dává něco. Taky bakterie, nebo co to dává. Bakterie. Ahoj, přátelé. Já vás zdravím. Ano. A dneska máme 15.2. Jak slyšíte, já nemůžu mluvit, mám angínu. No. Ano. Já jsem se teďka dlouho neozvala, protože jsme byli nemocní. Tereska měla zánět středního ucha, že teďka bude antibiotika. Ano, Anička teda taky byla předtím nemocná, teďka doufám, že nechytne znova tohle tu bakteriální infekci, protože jako už byla jednou klasickou virózou měla. Takže. A dneska máme teda narozeniny, no. Táta ji odvede malou, táta dneska má volno, zítra si byla vlastně volno kvůli těm narozeninám. A já vám chci ukázat, co mám připraveno do školky, ano. Takže nejdřív Aničku oblečeme. Aninko, vy? Ale zkoute, co bude bůhat tak. Tak, takhle vypadá naše Anička. Už je jí 5. Má nový legínky. Ano, takový výbu. Jsou hezký, že? Jak se jmenuje tohle ta rychlá patrola, viď? Co? Ty pejskale. Ale nemecíte... Nemecíte mono... No, poupičou. Poupičou, no, tak to je německy. Takže tak, jinak jdeme za tátou dolů, jo? Pak ukážeme divákům, co máme připraveno. Zavřeme skříň, ano. Tady máme naši Teresku. Tak, přátelé, tady máme tátu. Já si ukázat ty dárečky. Máme 24 balíčků, či 24 dětí. A takhle. Naplněný pětičky všelijakýma bombónama, hlízátkama a tak. Někteří jsou modrý, někteří jsou růžový, někteří jsou i takovýhle jednom. Průhledný. Prostě různý ty pětičky, podle toho, co jsme našli s Kačenkou. Včera jsme to připravovali. A kromě toho, přátelé, jsme tady ještě upekli takovýhle buchty. Ano, těch je méně. To byl zbytek, který jsme měli v mrazáku, nic jsme toho neměli. Takže tak. A můžeme vyrazit, já teda nejdu. Táta odveze malou sám. Buchty se ještě chladí. Ano. A něčko už měl obrátat, věď obouvat. Táta teda s Aničkou odjel a já se teďka připravím pomalu a pojedu k doktoru. Počkám na tátu, než přijede, aby tady byla s Tereskou. Protože to je teda pačka, ale oni spí v obědě. Ano, a pojedu. Jde je chvilku ještě venku. To jsem vypustila, ano. A tak. Já jinak ty bolesti v tom krku už mám od pondělka. V pondělí jsem byla na první pomoci. Na ušní s Tereskou. Ten vlastně řekl, že má silný ten zánět. A že jde antibiotika a že jí to asi praskne, že máme přijít na vyčištění potom, až jí to uzdraví. No a taky to teda prasklo asi po jednom dnu hned, protože jí vytekla trošku na polštář, mamo. A teďka je to tak nějak jako dobrý, vlastně od toho pondělka večer až berete antibiotika, protože jsme tam čekali 3,5 hodiny, přátelé, toho ušního. S tou horečkou, ano a tak. Já jsem vlastně, když přišla domů, už mi bylo taky hodně v tom krku. A od večera už jsem měl taky horečku a tahle se mi to do dneška, no. Jenže náš doktor má dovolenou tady, tak jsme byli tady ve vedlejším městě u dvou doktorů, a ty mají taky dovolenou. Tak jsem nakonec šla akorát do lékárny koupit stopangin. Ano, a vzala jsem si silný prášek na bolest dvakrát včera ráno a večer. A nějak se to přečkalo, no. Dneska teda si zajdu pro ty antibiotika k našemu doktoru už, až táta přijde. A pak bych pomalinku začala zdobit tady to, no.
On si dneska taky dorazí, říkal, že skončí v práci dřív, aby se účastnil těch narozenin taky. No a mrzí mi to, no, že jsme takhle onemocněli, že nemůžu pořádně ani mluvit, no, to je blbý. Nedá se ale nic dělat, no, takže jdeme na to. Tak přátelé, koukejte na to, co se stalo. Paní učitelka ze školky nám volala, že Anička zvrací, že si musíme vyzvednout. Takže tak, takže oslava ve školce se ani nekonala asi, viď? Nebo se konala ve školce oslava? Stihla si dát dětičkám bubonky? Nestihla, paní žilka to dá. Takže tak, smůla, no. Dneska jsme zrušili oslavu i doma, protože Aničce není dobře. Dala si mi teďka medicínku na teplotu. A já jsem vlastně čekala u toho doktora, když mi volala učitelka, takže táta mi ji přivez. Táta ji vyvezl ze školky a přivez mi doktoru. Ano, a počkal tam vlastně se mnou u toho doktora. Teďka ještě musím teda pro prášky, protože tady v Německu teďka funguje systém, už ne recepty papírový, ale máte klasicky tou kartou pojišťovací, vyzvednete si ten recept. Jenomže když máme toho doktora hned vedle té lékárny, tak se stane třeba, že to tam ještě nemají v tom počítači. Takže mi říkala paní, jestli bych mohl přijít za chvilku, takže musím přijít ještě jednou tam. Takže ty novoty, no. Jsem volala Honzíkovi, dneska teda nejezdí, že? Jsme nemocní. Mě napsala teda antibiotika a ani se zatím antibiotika nenapsal, protože ještě tam nemá vidět tu angínu. Ale samozřejmě zítra se to může změnit, takže zítra možná vystartujeme ještě jednu. Přátelé, mi to mrzí, no, a nedá se nic dělat, no. Ještě nevím, jak se to teda všechno provedeme. Asi odložíme tu oslavu, no, já nevím, jestli na zítra nebo na pozítří, nevím přesně. A do té doby čusí, čusí, pala, pala. Ne. Takže akorát jsem dorazila z lékárny a chtěla jsem vám ukázat teda tyhle ty antibiotika, co dostala já. Už jsem si takhle poznačila, mám to brát vlastně dvakrát denně, ráno a večer. Tak jsem si vzala teďka a zase si vemu potom v 11 večer, teďka vlastně půl 11, tak půl 11. Tyhle ty antibiotika byly Tereska. Tohle to jdeme na horečkou buflám. Tohle to jsou kapky do nosu, od nosního oleje. A tohle to jsem si včera koupila. To je takové stříkadlo do krku. Něco jako stopanky, bude dřív. A pomáhá, to je to fakt super. Tady mám rozpis, jak bude Tereska medicínu ve 23, 7 a 15. Tak já se vždycky takhle před to 23. vemu znovu. Protože teďka je 10.40, ona. Takže to vychází dobře. Jinak přátelé, mějte se krásně, uvidíme se teda u narozenin. Mějte se, čau.